Většina z nás má v dnešní době úkol, na který pravděpodobně není zvyklá a je pro ně docela náročný. A to zůstat co nejvíce doma. Spousta zaměstnavatelů nařizuje home office, studenti mají zavřené školy a tak nějak se musíme sami vzdělávat či pracovat z domova. A pokud jsme alespoň trošku rozumní a zodpovědní, tak se opravdu snažíme být doma co nejvíc. Popřípadě, když musíme třeba na ten nákup nebo někam jet, tak si alespoň vezmeme ústenku či nějakou zakoupenou roušku, respirátor, něco, co z toho máme. Nechci tedy mluvit o koronaviru jako takovém, na to existuje parádní stránka, kterou nechám v popisku. Nechci mluvit ani o svém názoru, jen bych vás všechny ještě na začátku chtěla poprosit, abyste se chovali co nejzodpovědněji, abychom tady ten rozjetý autobus, jak si té nákazy zadrželi co nejdřív. S nařízeným pobytem doma ale přichází spousta výzev, jako je třeba bytí sám se sebou nebo koexistence, neustálá koexistence s našimi příbuznými či partnery. A to má poněkud negativní, častokrát vliv na naše duševní zdraví. Vy, kteří mě znáte z Instagramu Za slunce v duši, tak už asi víte, že duševní zdraví je téma, které mě kromě medicíny také velmi zajímá a snažím se o něm sdílet co nejvíc. A tak jsem se rozhodla dneska natočit video, které bude obsahovat tipy na to, jak se z té karantény nebo izolace nebo z toho pobytu doma prostě nezbláznit. Sama sobě jsem si vytvořila seznam 5 věcí, se kterými vás postupně seznámím. Mám pocit, že tak nějak podněcují lidskou existenci a drží mě trošku v těch hranicích toho, co bych normálně potřebovala a měla dělat. První tady z těch denních úkolů je něco vytvořit. Člověk je kreativní bytost a v dospělosti tady na to často zapomínáme a máme tendence dělat jenom věci, které musíme, nikoliv ty, které nám dělají radost. Ať už se jedná o vytvoření dortu, který upečeme, nebo o nakreslení nějakého obrázku, napsání článku na nějaký blog nebo na internet, nebo upravení fotky na Instagram. Jakákoliv tvorba je taková preventivní. Bod číslo 2 je snaha každý den něco přečíst. Samozřejmě nevydaří se vždycky, mluvím teda hlavně o knížkách, tady sedím zrovna vedle velké knihovny. Asi to určitě znáte, že během školního roku nebo během pracovního období si pořád říkáte, že chcete přečíst tohle a že jste ještě nedočetli tamhleto. A teď máte skvělou příležitost, protože doma máte určitě víc času, jenom třeba tou cestou do práce nebo do školy, kam nejedete, tak ušetříte hodinu denně třeba a jenom tu hodinku si můžete něco číst a ono vás to zase obohatí a je to další preventivní opatření, jak nezakrnět a jenom neležet celou dobu na mobilu. Bod číslo 3 se snažím dodržovat nejenom během semestru, ale i o prázdninách a je to každý den se něco nového naučit. Během semestru to samozřejmě většinou znamená učit se něco, co potřebuju ke zkouškám nebo do testů, ale o tom volnu je to i nějaká informace, která mě zajímá, je to přečtení nějaké populárně naučné literatury a tak dál a tak dál. Bod číslo 4 přišel v pravou chvíli, protože sociální sítě a všechny metody online komunikace jsou tak rozvinuté, že určitě není problém s někým mluvit. A myslím si, že mít alespoň jednu konverzaci s živým člověkem denně, ať už je to 10-minutový hovor s babičkou, nebo hodinová konverzace se spolubydlícím, nebo jakýkoliv jiný hovor s kamarádkou přes Skype, WhatsApp, Messenger, FaceTime, já nevím co všechno, tak nás udrží trošku při životě a v nějakých rozumných mezích. Je pravda, že stejně pravděpodobně ve většině těch konverzací budeme řešit koronavir, ale většinou tak nějak pomůže, když se podělíte o to, co máte na srdci s někým dalším. Ať už je to jízda na kole do práce, abyste nemuseli jet tím MHD, nebo je to procházka v lese nebo v parku, na kterou zatím ještě pořád všichni můžeme, nebo je to nějaká yoga podle těch online lekcí, které teď všude jsou, nebo je to pilates, které si zacvičíte na balkóně, nebo je to jenom jakési protažení, které je pro vás příjemné. Tak jakýkoliv pohyb, jakákoliv změna z té polohy v leže na gauči, v leže v posteli a v sedě u stolu je pro vaše tělo velmi přínosná, hlavně v době, kdy se většina z nás pravděpodobně nehýbe tak, jak je zvykla. A možná se to nezdá, ale to, co prospívá tělu, prospívá velmi i naší duši.
Já jsem nedávno natočila a vydala video o tom, jak neprokrastinovat a pustit se do práce v domácím prostředí, co nejdřív to jde. Nechám ho taky v popisku, ale tohle to s tím docela souvisí. Pokud chcete být produktivní, potřebujete se učit nebo potřebujete pracovat, tak vím, že to bude znít zvláštně, ale vašemu mozku hrozně pomůže, když se vypravíte tak, jako kdybyste šli normálně ven mezi lidi. Vyčistíte si zuby, namalujete se, pokud se malujete, obleknete si oblečení, včetně džínů, které byste si vzali do práce a zasednete k tomu stolu. Vím, že je to nepohodlné a že když máme tu šanci sedět v těch teplácích celý den, že bychom to nejradši dělali, ale psychologicky opravdu ten mozek potřebuje nějaký režim a už jenom tady ten rituál toho vypravování se někam je součást toho režimu, která je strašně důležitá pro nějakou tu duševní stabilitu a strukturu. Další věc související s tím zmiňovaným videem je plánování dopředu. Celého dne či úseku dne podle toho, jak se vám to hodí. Zase se vracím zpátky k tomu, že režim je pro náš mozek a naše duševní zdraví důležitý. A když si ať už přibližně nebo z minuty na minutu naplánujete, co ten daný den budete dělat, nebo si aspoň napíšete nějaký seznam úkolů, které opravdu chcete stihnout, tak vám to pomůže cítit se trochu normálněji, nebo jako kdyby ta situace byla trošku standardnější. Já sama za sebe ale doporučuji plánovat opravdu pečlivě a ideálně si nastavovat budíky, protože jinak je to v tom domácím prostředí mnohem těžší tyhle plány dodržet. A víc o tom tam v tom videu s názvem Jak bojovat s prokrastinací nebo tak nějak. Číslo 8, se kterým podle mě většina z nás bojuje a je to opravdu docela těžké, je omezit čtení nových zpráv. Myslím tím teď těch informací o počtu nakažených, informacích o světě, o tom, jak se ten vir šíří. Ono je to zajímavé a je dobré vědět, co nás čeká, jestli vláda čeká nějaká, nebo jestli vláda plánuje nějaká další nařízení, nebo co vlastně můžeme dělat, nemůžeme, jak to bude, ale je strašně jednoduché se nechat tím pohltit tou negativitou, která z celé téhle situace čiší. Co já bych doporučila je stanovit si podle toho, jak moc to potřebujete, jak moc to vydržíte a zvládnete, třeba jenom 1 hodinu denně, ať už ráno nebo večer, kterou projedete všechny zpravodajské servery, na které koukáte. Já jsem třeba úplně musela přestat koukat na Twitter, protože ač je to jeden z mých oblíbených informačních zdrojů toho, co se děje ve světě, tak teď, jak se tam neřeší nic jiného, tak mi to přijde strašlivě negativní. A takže jsem si dala pravidlo, že na Twitter koukám jenom hodinku večer, když už opravdu nemám co by, ale jinak tady ty zprávy o tom koronaviru se snažím nečíst. A myslím si, že to je hodně důležité a mluví se o tom málo. Protože teď, ať otevřete cokoliv, jestli je to Twitter, Instagram, Facebook, Novinky, iDnes, Deník N, minuta po minutě aplikace v mobilu, jakákoliv jiná zpravodajská světová aplikace, nebo je to vaše lednice, tak prostě všude jsou informace o koronaviru. O, lednici doufejme, že ne, ale... Za dveřmi už by být mohl. K bodu číslo 9 mám asi tohle. Pamatujete si na všechny ty věci, o kterých jste říkali, že no až já budu mít volno a až toho bude míň v práci a až děti tohle a až tamhle to. Kdy jindy bude lepší čas, než je udělat teď? Vykliďte si šuplíky, nebo si umýjte okna, nebo si namalujte obraz, který už plánujete hrozně dlouho namalovat. Opravdu teď máme všichni toho životního času hodně a zaplácnout ho něčím, co nebude jenom rozptýlení. Myslím tím celodenní koukání na filmy, do mobilu nebo na YouTube. Tak se určitě hodí právě pro zachování duševního zdraví. Rozhodně neříkám, že koukat na sociální sítě nebo na filmy je špatně, ale pokud to budete dělat měsíc v kuse, tak pro vás potom ten návrat do reality bude pravděpodobně těžší. A i ta existence po tom měsíci, myslím si, že ze sebe nebudete mít tak dobrý pocit, jako byste měli, když byste trošku nějaký ten režim dodržovali. Číslo 11 mluví o tom všem, o čem jsem tady povídala doteď a je to taková myšlenka, kterou bych vám hrozně ráda chtěla předat, nejenom na tuhle situaci, ale i do života, nespěchejte na sebe. Ono, ta situace je opravdu nestandardní, to, co se teď děje, nikdo z nás nezažil, nikdo moc neví, co se děje, co jak bude se dít. Taková ta nervozita všeobecná, ať už ve společnosti nebo v nás panuje, je úplně jedno, jestli jsme lékaři, medici nebo laici, prostě
je to průšvih. Je úplně normální, že budeme mít tendenci nic nedělat a že když jsme doma, tak jsme zvyklí odpočívat a nebudeme schopni jít pracovat nebo být alespoň trošku produktivní. Prostě se to tak stává, v životě nemůžeme změnit a překopat úplně všechno ze dne na den a to se právě nám všem stalo. Všichni jsme byli zvyklí mít nějaký svůj týdenní, dejme tomu režim, chodit někam pravidelně nebo mít svoje aktivity, které děláme pravidelně a najednou všechno z toho se zrušilo a my máme jenom sedět doma na zadku. Buďte na sebe hodní, buďte trpěliví a snažte se pomalu třeba alespoň jeden den vždycky zkusit něco nového, ať už je to nějaká z těch 5 činností ze začátku, nebo je to něco prostě, co se vždycky chtěli. Nebojte se, nejste v tom sami, všichni v tom tak trošku tápou a snaží se nějak fungovat, ale ono prostě, když se ze dne na den změní celý svět, tak to jde těžko a není to vaše chyba, je to normální. Bod číslo 12. Odpočívejte a nebojte se odpočívat. Ono to celou dobu, co já tady povídám, vypadá, že bych vás pořád hnala do nějakých aktivit a že bych potřebovala být hyperaktivně produktivní. O tom to není. Určitě, když jste doma a jinak jste přepracovaní a přetížení, tak si odpočiňte. A i kdybyste teď třeba ještě týden nic nedělali, tak pokud to potom doženete a nevyhodí vás z práce, tak vůbec o nic nejde. Spíš tím mám na mysli to, že celá tahle situace je trošku taková příležitost k tomu přehodnotit svoje návyky a trošku zpomalit v životě a zastavit se a tak. Rozhodně nemám ten pocit, že by to společnost si zasloužila a potřebovala, že by to byl nějaký způsob přírody, co nám dává něco najevo. Do tohohle bych se radši nepouštěla, ale když už ta situace nastala, tak my ji můžeme využít ve svůj prospěch, ať už v tom dělání těch věcí, na které normálně není čas, nebo je pořád odkládáme, nebo k tomu, abychom, pokud to potřebujeme, si prostě odpočinuli. Číslo 13 už jsem nakousla a to je mluvte o tom, co je uvnitř. Spousta z nás není zvyklá sdílet své pocity nebo své obavy a strachy s druhými, ať už to jsou kamarádi nebo třeba příbuzní, ale v téhle situaci, kdy se na vás neustále valí spousta negativity, je opravdu potřeba někde ten ventil upustit. Pokud máte problém nebo máte pocit, že nemáte nikoho, komu byste se takhle mohli svěřit, nebo nechcete nikoho otravovat s koronavirem, protože všude straší koronavir, tak si vemte sešit nebo počítač a prostě jenom pište, co máte na mysli. Věřte tomu, že i když se jenom trošku z těch pocitů vypíšete, tak se vám aspoň trošku uleví. Ale pokud to jenom trošku jde, tak se nestyďte, ať už to vnímáte jakkoliv. Třeba vás tady ta celá situace kolem toho viru vůbec nezajímá a jste jenom strašlivě naštvaní, že nemůžete jít do práce, ale bojíte se to říct nahlas, protože máte pocit, že by vás společnost odsoudila za to, že přece ve světě umírají lidé a jak vy můžete chtít jít do práce. Pokud to tak máte, tak to tak máte a pokud to v sobě budete dusit, tak to bude jenom horší. Sdělit vám základní věci, které jsem sdělit chtěla, se mi snad podařilo. Možná mě k tomu napadne navíc věcí tolik, že natočím třeba ještě pokračování toho videa. Pokud máte nějaký nápad vy, nebo už jste si přišli na to, co vám trošku pomáhá zachovat chladnou hlavu, nebo si zachovat sami sebe v izolaci či karanténě, tak se podělte dole v komentářích. Budu ráda, když tohle video... Budu ráda, když tohle video třeba vyzdílíte nějakým svým přátelům, u kterých máte pocit, že by jim pomohlo. Držte se, svět je teď opravdu ve zvláštním stavu, ale já věřím, že už když jenom vidím, jak se pomalu různě vytváří ty iniciativy, dobrovolníci, co hlídají děti zdravotníkům, dobrovolníci, co hlídají dětem ostatním pracovníkům, lidé, co si šijí navzájem roušky, prostě medici, kteří chodí pomáhat do nemocnic, medici, kteří pracují na infolince, všechny ty webové stránky a tak dále a tak dále. Není to všechno jenom negativní. To, jak ten svět tak nějak, nebo alespoň ta republika, alespoň trošku v určitých skupinkách začíná víc držet pohromadě, to je hezké. A víte co? V souvislosti s tím, napište mi do komentáře jednu hezkou pozitivní věc, nebo věc, která vás potěšila v dnešním dni. Nemám potřebu dělat nějakého sluníčkáře, protože ta situace opravdu sluníčková není, ale i když máme pocit, a ono to tak trošku je, že se nám všechno vymyká z rukou a že nemáme vůbec nic pod kontrolou, tak jedna věc, kterou pod kontrolou máme, jsou naše reakce a náš přístup k dané problematice.